Taky v roce 2023 vás bude Jindřichohradecká televize pravidelně zásobovat zpravodajskými týdeníky a já budu jenom rád, když budete v novém roce zůstávat u našeho vysílání. První magazín s datem premiéry 6. ledna zrovna začíná a já vám přeji dobrý den. V úterý 3. ledna dopoledne přišel rodičům prvního jihočeského miminka do Jindřichohradecké nemocnice pogratulovat starosta města Michal Kozár, kterého doprovodil ředitel nemocnice Vít Lorenc. Malá Veronika Machová se narodila 13 minut po novoroční půlnoci rodičům Jitce Kopecké a Františku Machovi ze Dvoru nad Lužnicí. Na nový rok, 13 minut po půlnoci, se v Jindřichohradecké nemocnici narodilo první letošní miminko. Tím je Veronika Machová ze Dvorů nad Lužnicí, která po porodu vážila 3200 gramů. Na svět chvátala. Rodiče jeli do porodnice rovnou ze silvestrovské oslavy. Nečekal jsem to, protože ještě večer jsem říkal přítelkyni, že teda vyrazíme, ne, všechno v pořádku a najednou jsme v 10 hodin odjížděli z baráku, ve 10:45 jsme byli v porodnici a v 0:13 byla malá na světě, jo. Takže to bylo úžasný, cesta za plať pámu teda probíhala v pohodě, jo, že nešahala mi do řízení hlavně. Byl jsem u porodu a bylo to něco úžasného. Jako každému můžu doporučit, prostě je to úžasný pocit a když pak první nádech a první vzdechy a naříkání, tak úžasný. Verunka se ale nestala pouze prvním miminkem roku 2023 v Jindřichohradeckém regionu. Byla dokonce první i v celém jihočeském kraji. Takhle jsem to nevnímala vůbec, ale nějak mi to bylo jedno, jestli první, sedma nebo tohle. Prostě hlavně, že je zdravá. A hlavně, že se narodilo to. Krásno taky, že? Že naprosto. Úžasný. Byli úplně tak, jak měli být. Prostě já nemám na to slov jinak. Prostě úžasný, že? Chovali se profesionálně a krásně. Vyčinám. První jihočeské miminko přišel v úterý 3. ledna přivítat starosta Jindřichova Hradce Michal Kozár. Já mám velkou radost, že se narodilo vlastně v Jindřichově Hradci právě letos první miminko a ona je to takový, vždycky taková ta radostná událost, že prostě najednou se něco takového stane, není to obvyklý, není to běžný. Starosta malé Verunce popřál především zdraví. To je to nejdůležitější. Všechno ostatní se určitě za svůj život naučí, vypracuje se a půjde svýmu štěstí naproti, ale když bude sloužit to zdraví, tak ta cesta určitě bude otevřena. Gratulovat k novému přírůstku do rodiny přišel také ředitel nemocnice Vít Lorenc. My dáváme vždycky těm novorozencům prvním takový krásný přívěšek se čtyřlístkem pro štěstí, pak dostala od nás nějaké dárky, samozřejmě květinu. Jsme rádi, že rodina vyhledala naši porodnici, protože to je samozřejmě to, co stojíme a v poslední době se velice snažíme o to, aby ta porodnice byla přívětivá pro maminky, pro děti a teď od začátku tohoto roku budeme rozjíždět nové předporodní kurzy, chceme ty rodičky připravovat na celou dobu porodu a chceme být jejich průvodci, kteří se o ně budou starat od samého začátku. Porod prvního jihočeského miminka v roce 2023 byl velmi rychlý a proběhl spontánně. Porodili jsme Verunku, byla porozena spontánně, krásně, bez problémů. Rodička, paní Kopecká, její maminka, byla velmi šikovná a celkově to byl krásný zážitek. V uplynulém roce se v Jindřichohradecké nemocnici narodilo 567 dětí. Je to o dvě miminka více než v roce 2021. Porodnice má maminkám co nabídnout. V první řadě určitě odborný a řekla bych vysoce fundovaný a velmi příjemný personál, který se snaží vyjít těm rodičkám vstříc v tom, co sami opravdu si přejí. Od toho také píší ty porodní plány a tak, takže si myslím, že se opravdu snažíme všem vyjít vstříc. Samozřejmě, že maximální snaha je vždycky o spontánní porody, pochopitelně, že porody jsou i ukončovány císařským řezem, když to vyžaduje situace, ať už primárně, anebo potom za akutních situací. Ale k tomu, abychom v podstatě těch porodů vedli co nejvíce spontánně, tak tady máme spoustu pomůcek. Nejen kombitrek, který je tady za mnou, která je jedna z nejmodernějších pomůcek, které tady máme, ale spousta dalších pomůcek, aromaterapie a především si myslím ten maximálně lidský přístup. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová.
Nového prezidenta České republiky budou občané vybírat při 2. lednovém pátku a sobotě taky v Jindřichově Hradci. Mezi obyvatele města distribuovala radnice volební lístky teď před víkendem. Výběr hlavy státu patří mezi lidmi k těm atraktivnějším volbám. Vysoká volební účast je vždycky jak na republikové úrovni, tak u nás v Jindřichově Hradci. Prezidentské volby patří v Jindřichově Hradci k těm nejatraktivnějším vůbec. Když se hlava státu vybírala naposledy, přišlo v našem městě k urnám přes 60% voličů v prvním kole. Druhé kolo se pak mohlo pochlubit i 66% účastí. 13. a 14. se uskuteční první kolo voleb prezidenta České republiky a případné druhé kolo se uskuteční 27. a 28. ledna. Volební místnosti budou otevřeny ve standardních časech, to znamená pokaždé v ten pátek ve 2 hodiny a do 10 hodin a v tu sobotu od 8 do 14 hodin. Potom se své role sčítací ujmou volební komise. Volební lístky do prvního kola se v poštovních schránkách občanů objeví nejpozději 3 dny před volebním pátkem. V našem městě radnice hlasovací dokumenty rozeslala mezi 17 000 jindřichohradeckých voličů. Pokud se stane, že lístek není doručen, může se stát, dneska schránky nejsou pojmenované, popsány, tak lístky jsou vždycky ve volebních místnostech a volič pokaždé tam lístek najde. Co se týká druhého kola, tam bych chtěl upozornit, že lístky se nedistribuují, tam jsou přímo ve volebních místnostech. Tam voliči by se jich dožadovali ve svých schránkách marně. Hlava státu se v Jindřichově Hradci bude volit na tradičních místech ve 30 okrscích. Tím nejmenším je místní část Matná. Nejvíc voličů pak spadá do okrsku s volební místností v Nežárecké ulici. Oproti podzimním volbám do městských zastupitelstev mohou Hradečáci hlavu státu vybrat i mimo své trvalé bydliště. Tady máme trošku změnu, tady je možné volit na voličský průkaz, takže pokud někdo nebude přítomen třeba v Jindřichově Hradci, ví, že bude někde na nějaké dovolené, pobývat někde jinde, bude v nemocnici, tak je možné volit na voličský průkaz. To vlastně platí i pro zahraničí. Tam bych chtěl upozornit, že je potřeba si o ten voličský průkaz aktivně požádat, s tím, že musí se tak učinit písemně do 6. ledna, osobně zde na úřadě do 11. ledna, co se týká toho prvního kola. Hlavu státu půjde volit i v případě, že se ze zdravotních důvodů nedostanete z domova nebo z nemocnice. Návštěvu okrskové komise s přenosnou urnou je ale třeba vyřídit si taky dopředu. Konkrétně na městském úřadě na evidenci obyvatel. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. 400 svítidel v jindřichohradecké síti veřejného osvětlení nechává radnice postupně vyměnit od loňského listopadu. Investiční akce poběží ještě prvních 6 měsíců letoška. Radnici se navíc povedlo získat víc jak 4milionovou dotaci. Její přijetí schválili radní města ještě na svém posledním setkání v roce 2022. V pořadí už 4. etapa výměny veřejného osvětlení v Jindřichově Hradci začala už loni v půlce listopadu a poběží nejpozději do konce letošního srpna. Nová svítidla se tentokrát instalují v ulicích Jáchymova, Reskova, Jarošovská, Nádražní, Třebického a Bezručova a ještě v části sídliště u Nádraží a ve Zbuzanech. Inovativní práce zahrnují výměnu 395 dosavadních sodíkových výbojkových svítidel za nová světla s ledkovým zdrojem. U 129 lamp se navíc vymění i stožár veřejného osvětlení. Investiční akce pomůže zmírnit vzrůstající náklady spojené s energetickou krizí. Díky instalaci úspornějších svítidel ušetří radnice za provoz veřejného osvětlení v dotčených lokalitách zhruba třetinu elektrické energie. Inovativní práce na veřejném osvětlení provádí pro město firma E.ON Energie. Ta si za výměnu svítidel naúčtuje 9 milionů 800 tisíc korun včetně daně. Na akci se Jindřichovu Hradci podařilo získat grant. Dotační peníze pomůžou celý podnik zafinancovat téměř z poloviny. Konkrétně 4 miliony 282 tisíc korun přiteče do Jindřichova Hradce z Národního plánu obnovy Ministerstva průmyslu a obchodu České republiky. V pondělí 2. ledna večer zazněla v jindřichohradecké kapli svaté Máří Magdaleny česká mše vánoční, a to v podání smíšeného pěveckého sboru Smetana. Tím byla zahájena letošní tříkrálová sbírka v režii místní charity. Koledníkům požehnal farní vikář a jejich skupinky teď budou na celém Jindřichohradecku, kde se ke sbírce přihlásilo 29 obcí, k vidění až do poloviny ledna.
Tříkrálová sbírka začala v Jindřichově Hradci v pondělí 2. ledna slavnostním koncertem v kapli svaté Marie Magdaleny. Budou chodit tři koledníci, kteří se budou prokazovat pověřením k Tříkrálové sbírce, je to taková průkazka a číslo na té průkazce by mělo sedět i s číslem kasičky a kasička samozřejmě bude zapečetěná. Ke Tříkrálové sbírce na Jindřichohradecku se letos přihlásilo 29 obcí. V loňském roce se vybralo přes 360 tisíc korun, teď by to mohlo být ještě o něco víc. Vybrané prostředky půjdou na podporu lidí v nouzi a to prostřednictvím ať už našich služeb, dobrovolnického centra, anebo i na přímou pomoc konkrétním lidem. Pro Jindřichohradeckou charitu zůstane 65%. Zbytek je rozděleno mezi diecézní charitu, celorepublikové projekty a tak dále. Při zahájení Tříkrálové sbírky zazněla česká mše vánoční v podání smíšeného pěveckého sboru Smetana. Potom přišlo na řadu požehnání koledníkům. Je to vyslání koledníků neboli těch tří králů do ulic Jindřichova Hradce. Vlastně tahle sbírka je o sounáležitosti, že většina těch prostředků, které ty koledníci vyberou, tak zůstanou přímo v tom místě, kde se vybírají. Tedy když vyberou něco v Jindřichově Hradci, tak ty prostředky zůstanou v Jindřichově Hradci a budou použity pro lidi, kteří je potřebují právě zde. A tak si myslím, že tím naplňujeme takovéto naše nejzákladnější lidství, že se máme dívat okolo sebe, jestli ten druhý vedle nás nepotřebuje naši pomoc. A když my jsme schopní a máme prostředky mu to pomoc poskytnout, tak bychom to udělat měli. Slavnostní událost si nenechal ujít ani starosta Jindřichova Hradce Michal Kozár. Já Tříkrálovou sbírku vnímám hodně pozitivně, je to krásný počin a co mám informace z těch uplynulých let, vždycky byla hodně úspěšná a já věřím, že letos tomu nebude jinak a určitě se povede vybrat celá značnou sumu peněz, která bude použita na správné účely, zejména i pro lidi, kteří to potřebují a kteří nemají tu možnost v tom momentě pomoci jinak než tímhletím způsobem. Tříkrálová sbírka potrvá do 15. ledna. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Plesové sezóně v Jindřichově Hradci se nestraní ani Jindřichohradecká charita. Společenskou událost s benefičním rozměrem chystá na Střelnici při 2. lednovém pátku. Dovolte mi pozvat vás na Tříkrálový rodinný ples, který se uskuteční 13. ledna v kulturním domě Střelnice. Jedná se o 2. ročník tohoto plesu, který je určen rodinám s dětmi. Na plese vystoupí kapela Takton. Těšit se můžete na předtančení, půlnoční překvapení nebo soutěže o ceny. Jedná se o 2. ročník, kterým vlastně bychom chtěli podpořit naši činnost. Je určen všem příznivcům, dobrovolníkům a rodinám s dětmi. Výtěžek Tříkrálového plesu je určen na činnost Charity Jindřichův Hradec, která se věnuje osobám v nouzi, rodinám s dětmi, dětem a mládeži na Jindřichohradecku. 3. lednovou neděli bude kulturní dům v Jindřichově Hradci patřit hlavně dětem. Pro nejmenší diváky zařídila Střelnice divadelní stvárnění asi nejznámější pohádky z pera Karla Čapka. Ráda bych vás pozvala jménem Městské kultury Jindřichův Hradec na divadelní pohádku Dášenka, čili Život štěněte, 15. ledna od 16 hodin do divadelního sálu kulturního domu Střelnice. Divadelní pohádku přiveze divadlo Scéna ze Zlína. Jde o jeden z nejoblíbenějších dětských příběhů od Karla Čapka nyní na jevišti. Pohádka o malém, nezbedném štěněti, plná hravosti, humoru, písniček i dojetí. Vstupenky v pokladně kulturního domu Střelnice a na www.kultura.jh.cz. Cestopisná beseda s fotoprojekcí přenese návštěvníky městské knihovny v Jindřichově Hradci na Island. O ostrovním státě na pomezí Atlantského a Severního ledového oceánu pohovoří v poslechovém sále knihovny Karel Bušta. Jménem městské knihovny bych rád pozval naše čtenáře a příznivce knihovny na cestovatelskou přednášku pana Karla Bušty o Islandu. Během přednášky nás pan Bušta seznámí s přírodními krásami Islandu, jako jsou horké prameny, gejzíry, činné sopky, ledovce, ledovcová jezera, vodopády, fjordy a lávová pole. Přednáška se uskuteční 18. ledna od 16.30 v poslechovém sále Městské knihovny Jindřichův Hradec.
Při vítání s novým rokem nachystala taky Základní umělecká škola Vítězslava Nováka. V kulturním domě Střelnice se veřejnosti předvedou s tím, co umí žáci všech oborů Jindřichohradecké Zušky. Rád bych pozval všechny rodiče, děti, přátelé Základní umělecké školy v Jindřichově Hradci na novoroční koncert naší školy, kde se předvedou jak žáci hudebního oboru, tak žáci tanečního, literárně dramatického oboru a z největší pravděpodobností bude možno zhlédnout i pár výtvorů našich výtvarníků. Je to koncert novoroční, takže pokud si budete chtít užít ještě trochu vánoční nálady, tak můžete přijít a je to na Střelnici ve středu 18. ledna od 17 hodin. Pořizovat snímky nejrůznějších kulturních památek v Jindřichově Hradci a v okolí můžou taky mladí fotografové z našeho města. Zrovna Jindřichův Hradec je totiž členem Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska, které vypsalo další ročník soutěže Mladí fotografují památky. Se svými snímky na téma architektonického dědictví se můžou zúčastnit žáci základních a studenti středních škol ještě do jara. Jedna z největších fotosoutěží v České republice nabízí mladým lidem i letos možnost propojit zájem o historii a architekturu zrovna taky s pořizováním fotografických snímků. Mladé fotografy vybízí k dokumentaci kulturního dědictví také v našem regionu. Soutěž Mladí fotografují památky organizuje Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska. Letos jde už o 17. ročník této soutěže a soutěž je určená dětem a mladým lidem do 21 let. Podmínkou pro účast v soutěži také je, aby fotografové navštěvovali buď základní nebo střední školu, případně učiliště. Snímky se shromažďují na webu historickasidla.cz. Sem mohou mladí fotografové nahrát hned tři svoje nejvydařenější práce. A to třeba i prostřednictvím aplikace v chytrém telefonu. Hlavním smyslem té soutěže je podpořit mladých lidech zájem o historické dědictví a spojit to vlastně s tím atraktivním médiem, jako je fotografie. Mladí lidé mohou fotit památky, můžou to být i jiné objekty, než jenom architektura. Společně s hrady, zámky a jinými kulturně hodnotnými stavebními objekty lze s foťákem dokumentovat třeba i historické parky nebo jinou zahradní architekturu. O soutěž je mezi mladými každým rokem velký zájem. Na webu Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska se snímky hromadí už od října. Lidé mohou posílat ty fotografie na web Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska a uzávěrka pro posílání těch soutěžních fotografií je 10. března. V dubnu potom proběhne samotné vyhlášení v Praze. Do úzkého okruhu vítězných snímků se za předchozí ročníky dostala celá řada nafocených památek z jihočeského kraje. Třeba z Dačic, z Českého Krumlova, ze Slavonic nebo Hluboké nad Vltavou. Přímo loni se mezi tři nejvydařenější snímky dostal i záběr na klíče od nebeské brány v Trhových Svinech. Autoři, kteří se u příležitosti Mezinárodního dne památek a sídel dočkají ocenění v národním kole, navíc se svými pracemi automaticky postupují ještě do dalšího kola soutěže, už na evropské úrovni. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Ačkový tým fotbalového klubu 1910 přečkává zimu na prvním místě tabulky. Exdivizní kádr se stoupil do krajského přeboru teprve loni na jaře a do republikové soutěže se hodlá zase vrátit. Příprava na jarní část sezony začíná fotbalistům už teď v polovině ledna. Čtyřleté působení v republikové soutěži zakončil fotbalový klub 1910 Jindřichův Hradec loni na jaře. To se ačkový tým neudržel v divizi a sestoupil do krajského přeboru. Nižší soutěž sebou přinesla i nutné personální změny. Odešlo nám na konci sezony 8 kluků, takže jsme nevěděli, netušili jsme prostě, jak se nám bude dařit. Nicméně povedlo se nám dokoupit dva kvalitní hráče. A vzali jsme k sobě tři šikovné dorostence, takže takhle jsme začali, nevěděli jsme, co od toho očekávat, nicméně ten podzim musíme hodnotit kladně,
získali jsme 35 bodů a přezumujeme na prvním místě v tabulce. Z 15 odehraných zápasů utržil Jindřichův Hradec jenom 2 prohry. Další 2 klání skončila remízou. Zvítězit se vlajkovému týmu od Vajgaru potom podařilo 11krát. Navíc při skóre 56-22, což ukazuje na úspěšnou ofenzivní hru. Po celou podzimní část se Jindřichovu Hradci dařilo hrát aktivní fotbal a nepouštět soupeře do šancí. Měli jsme tam jeden týden, který se nám nepovedl. V tom jsme teda remizovali, 2krát prohráli, což mě pochopitelně mrzí, ale pak jsme si řekli, že bychom chtěli ten závěr podzimu posledních 6 zápasů zvládnout vítězně, což se nám povedlo, byť to byly týmy ze středu tabulky a spodní části tabulky, tak jsem za to rád, protože to nejsou jednoduchý zápasy a namotivovat se proti v uvozovkách slabším soupeřům. Jsem rád, že jsme to opravdu zvládli s respektem a pokorou. Podzimní část sezony se navíc obešla i bez vážnějších úrazů. To znamenalo příjemnou změnu. Se nám vyhýbala zranění, měli jsme kádr celý pohromadě, vlastně celý podzim, až na nějaké malé výjimky, ale jednalo se o jednoho, maximálně 2 hráče. Což byl opravdu velký rozdíl oproti jaru, kdy jsme měli dlouhodobě zraněné hráče a téměř to bylo někdy na lavičce, takže jsme se tam s kolegou Jirkou Mazánkem báli, takže tohle byl rozdíl proti jaru. V druhé části sezony je vlajkový tým Jindřichohradeckého klubu rozhodnutý zapracovat na lepší obraně. Ta totiž na podzim pokulhávala. Naopak si ačkoví hráči budou chtít podržet svoji schopnost předvádět ofenzivní hru. Výzvou je i nepřepalovat začátky a udržet si drive po celé klání. Vícero zápasů bylo i tak, že se nám povedl úvod, kdy jsme střelili, řeknu, do 5-6 minut 2 branky, ale pak jsme se uspokojili a takovou pomalejší uspávací hrou jsme neuspávali soupeře, ale spíš sebe. Takže určitě máme na čem pracovat, a to především na té defenzivní práci a na takovém neusínání, abychom ty jarní zápasy zvládali. Už 18. ledna končí fotbalistům zimní pauza a na řadu přijde 7týdenní příprava na odvetná utkání. První klání jarní části krajského přeboru odehrají vajgarští hráči venku. V půlce března zajedou za soupeři z 6. místa tabulky z fotbalového klubu Protivín. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Tolik z jindřichohradeckého zpravodajství. Další magazín pro vás budeme mít připravený ke 13. lednu. Tak se opět nezapomeňte podívat a do té doby se mějte co nejlíp.